Ty vole, bacha. A! Dobrý. OK, pohoda. Vycouval jsem to. Teď tady úplně jenom ty drifty. Co? Jak má takovou podzimní barvu, to je moc super, ale jako tam je, jak je tady najednou vůči tomu taková toxická zelená, to jako není úplně moc hezký. Tu. A co to bylo? Okej, okay, bylo to asi už tak narvaný, že to jako se to tam lehce zabugovalo skrz, ale v pořádku, všechno v pořádku, naprosto rozhodně. Není vůbec problém. Ty vole, já to zase zoomnu a mě to zase krašne. Ale, no jako samozřejmě, ty vole. Ach jo, tam ani nebyly žádný detaily strašně na tom místě, WTF. To je fakt super, že já zoomu mapu vůbec. Že já vůbec zoomu mapu. Jsem naprosto nadšen. A další tři kruáče vás podle mapy čekají a je. Co tady? WTF. Tady nejdu na divoký mustangové. Asi ne úplně. Nedokážu úplně jako říct si kdy třeba nebo tak, ale je tam toho taky hodně co. Samozřejmě. Co to? On najednou zmizel. Počkej, já jsem najednou viděl levitovat nějakou ikonu někam úplně random doleva, WTF, co to bylo, kámo? Vůbec netuším, podle mě někam odletěl úplně random totálně. To by taky chtělo. Ty boje, tady jsou ty stíhačky. Pardon, omlouvám se, what the fuck? Ne, byl jsem vymrštěn. Počkej, to vyjde, já dám U. Dobrý, U nás vždycky zachrání. Počkej, teď to úplně potopilo, spíš to U, WTF. Jo, tak jsem rád, že jsme si to stihli ukázat, když to tam ještě bylo. Je, ale nejde tam věc? Aha, OK. Tak teleportace hledano. Wow, co to? To jak se stalo? Vůbec netuším. Co se to stalo? Aj, dobré. Jsme hnedka tam. Tam! Jo, tak to byla docela zásadní chyba, koukám. Dobrý, všechno v klídečku. To je taková druhá trasa. Naprosto bezpečná, samozřejmě. Ono se to švihlo trošku víc, než jsem čekal. Já říkám, že to je bezpečná trasa, že jo? To bylo tak od začátku plánovaný. Tak. Zvládne se to chytit? Jo, zvládlo se to chytit zázračně, no tak dobrý. Ty vole, taky si mi to nespadne. Tak to je hodně zázračný. Jak jste vždycky psali, proč to beru jenom po jedný, ať to beru po více paletách, tak takhle jste to mysleli, ne určitě. Takhle jste to mysleli. Vždycky všichni úplně, já neber to po jedný, vem toho víc, najednou. Ty vole. Ne, to jsem přesně se bál, že se stane, kámo. To si děláš srandu. Tak to už rovnou se na to můžu vykašlat, jako. To se stalo už předtím mě málem a jako, teď nemám šanci už dojet, jako. Tak to je špatný. No jasně. První objednávky, tak už by vám... To kam jsem to poslal, to auto, ne! Do hajzlu! Vota! Já jsem na střed... Co se to stalo, kámo? Teď možná budeme mít i šanci něco dokázat, když se nerozsekám totálně o první dodávku, kterou potkám. Dobrý, no. Tak super. Tak to asi bude lepší. OK, takhle nájezd úplně nevypadá. Tak nic, no. Ale rozhodně jim to nezničím, to auto. Vůbec nehrozí žádný problém. Ještě se tady nedostávají penalizace za poškození, ty kráso. Já doufám. To jsem dopověděl moc brzo. Nechápu, ale dobrý, to se nějak zvládne snad. A dobrý, teď už to snad nedělá. Tak když se to dodělá ten závod, tak to můžu svést na plynulost, když tak. Dejme tomu.
Ty vole, tak to ne, vole. Ještě poldové, jasně, jasně. Se. Kámo to jako chtěli dovést, tak doufám, že to je ten prezident zrovna, ale asi ne. What the fuck? To jsem ani nevěděl, že to jde. To chtějí povozit prezidenta ještě rychle, nebo? Co dělaj? Ty vole, to ani nejde, tak proč to vůbec udělali, když vědějí, že to nejde? To co je? Všechno v pohodě. Co? Mně se vrátila paleta zpátky. Ty hodin, ono to tam jenom píše asi takhle. Každopádně slavnostně, tak se nám spouští ta loď tady, ty krása, pěkně. OK, a ona tadyhle vyplouvá. OK, pěkně. A loď je úspěšně spuštěná. Jsme dostali 463 tisíc za to. Tady pěkně úplně přes vodu, wow, tam to teda vypadá, že to končí hned, ale krávo, tady to končí pro mě možná. Ne, všechno je v pohodě. Ty vole, bacha. Ah! Dobrý. OK, pohoda, vycouval jsem to. Pohoda. To, co se stalo přesně, ne! To háje. Co se stalo teď zase? Hele, můžem kupovat už krypto. A ty vole. Super. Pecka. Tak já koupím krypto za 400 tisíc. Super nápad. Jačka, já bych to zkusil dát sem, ale nevím, jestli se to povede, ale jo, to se vleze. Dvě palety sem by asi na sebe nevešly. Ale aspoň jedna takhle vleze. Yes, možná. Dobrý, pohoda, díky. Ty krása. Jestli to takhle vypadá jako v těch všech možných skladech teďka na Vánoce, tak jako se nedivím, když něco přijde pozdě pak. Jakoby. Cít tady trošku spadlo. Ale moc jich není, no, naštěstí. Ale ono... To asi zvládnem tady snad naložit. Trošku se to rozházelo. By ten stromek jako tam byl i vidět, že tam nějaký je. Když si to vezmu takhle, když tam budu sedět. Jo, až na to, že to teda samozřejmě bude takhle. Tak ten stromek reálně stejně není vidět, takže vlastně ho můžu vyhodit z okna, tak pohoda. Ne, ale ono, tak když to bude takhle, tak ono to, že je rozestřený na tý malý facecam, tolik nevadí. Dobře, to by uklouzlo dobře, ok. V pořádku. Teď úplně tady prostě úplně jenom, teď tady úplně jenom ty drifty. Co? Co jsem udělal? To nejsou úplně drifty, to jak jsem myslel. To tam půjde připojit určitě. Co bych to jenom posunul prostě? A tam to potřebuji prostě nějak naložit. Počkej, neříkej mi, že to šlo připojit. Já to viděl. Počkej, co? Aha. Tak dobrý. Tak tím je to vyřešený. Tak to je, koukám, hodně univerzální kamion. Ha, OK, magii to tam naložíme. Já to jenom potřebuji dostat na ten podval. Jako rozhodně bych takhle nepracoval tady. Třeba tady vyjet teda ten kopec je už docela hustý, no. To tak to chce vyjet ten Lias potom tam. Ty kráso. Kamo! Na to! To není šance, já to budu muset vycouvat, to je jediná šance asi. Ne, ale ať se to nepřevrátí. Dobrý. Bude svítit jenom ten stromek. Pěkně. Ha, tak. Krása, zapíchlej v podlaze. Jo, to tam je vybouraný podla, aby to tam rostlo. Krása. Jo, jsme použili sníh ve spreji. Všechno v pořádku samozřejmě. Velice v pořádku. A by bylo fajn, kdyby třeba zasněžilo i tohle, ale to nevadí. Dobrý, budeme mít asi jako... A už tam i sněží dokonce, no tak to je úplně ideální. Nám dokonce i sněží. Takže to pěkně. Co? What the fuck? Halo sněhu. Halo sníh kde? Tak to co je za zradu? Já chci sníh, vám říkám.
žádný takový. A jakoby, ono to docela slouží jako taková startovací rampa, řekněme. No, řekněme, že ona, když jede ta horská dráha, tak ta rychlost je tak neskutečná tam dolů, že to sami uvidíte. Tak pak všichni výbava radši brýle, co jsem měl zjít taky brýle, ty krása radši. Oje, to dopadne. Myslím, že X-ray se trošku proletí. Dost pravděpodobně. Wow. Wow. V pořádku, dobře. Ta horská dráha. OK, dobře. Ale jsem rád, že to nemám všechno pohromadě v jedné složce, jak jde 19. Co? Co? My vysíme z mostu. Dobře, takhle jsem si úplně Vánoce nepředstavoval. OK. OK, tohle se docela povedlo. Dejme tomu. Tak. Ještě to trošku rozmačkám. Ale s tím razákem to nebylo špatný, protože... Pokud to teda jako se neprojeví pak nějak dál. A je, jestli se z toho zase stane Alzák. Alzák na měsíci. Vole, to bylo, co? Dobrý no. Speciální odměna nebo něco, jako já nevím, jako třeba dělává Agrelus nebo tak, tak co to kam? Halo. Tak já to tady zkusím, ty vole. Dobrý, ale Legiona to netrefilo, pohoda. To bylo vypočítaný opět samozřejmě. A který nalevo kde? Já si když tak vytvořím kast. Jo, tady už to vidím. Co? nejsem si úplně jistý, jestli ten můj návěs bude se dát vzít. Když to tak vidím. Aha, tohle je můj návěs. Krása. To je hezký. To je hodně hezký návěs. Nedávno, když jsem byl na streamu, za mnou přišla mamka, ona na mě, to je syneček, já říkám, no je, no a... Mamka prý, když ten vyrostl, si ho pamatuju, takové mladé ucho a teď je takový kořen, pěkně no. Tak asi dík. Tak asi dík. Dejme tomu. Tak každopádně pěkně pozdravuju. G6, asi G6. Já bych šel do 750 G6. Tak akorát dnesky vyjde no, podle mě. O, tak to vymyslíme. A tyhle jsi srdca lek, kámo, teďka. Protože jsem dal prostě menu a teď najednou prostě. Dobrý. Pohoda. Infarkt z toho, ty vole. Dobře. Velice v pořádku. Kde? Hele, bylo to tam, je to tam vidět. Kde? Hele, bylo to tam, je to tam vidět. Že když se podívám tady, vidíte tohle? Samozřejmě, když to přepnu, tak to pak není už vidět, ale... Tady to. Tyve, co to je za kvalitu, vole. Ono to je vidět i ve 360p, tak to už je co říct, teda, jakoby. Můžete mi, počkej, to není první stream, nebo je to první stream? Ne, to není první stream, tohle. Halo, dobrý. Tyve, to je kvalita mikrofonu docela, jakoby. Halo, dobrý. To je, takhle budu taky vítat streamy. Halo. Bude nejlepší. Od teď budu vítat streamy jenom takhle. No, to bude naprosto ideální. Sá. Pardon. Co? Víš co, když chceš přiknout, prostě musíš to udělat tak, aby o tobě všichni věděli. Co jsi to poslal Hráč TV? Já upřímně NHL-ko jsem nehrál, ale podívám se na to. Podívám se na to. Jak jsem slíbil, když je teď tvoje značka na vzestupu, mám pro tebe zajímavou reklamní příležitost. Byl bys na krabici cereálí, máš zájem? Wow. A to se vyplatí, paráda, miluju cereálie, objevit se na krabici je pro mě splněný sen. To je nutnost, taky chci být na cereálích, to je úplně strašně splněný sen, samozřejmě velice. No a jakoby netrvalo dlouho. Samozřejmě hned muselo vzniknout tohle, pecka. To chceš. To opravdu chceš. Super, pecka. Teď tady jenom vidím v tom titlu, úplně, teda v titlu, teď tady vidím jenom v chatu úplně, že uživatel Matěj dočasně zablokoval uživatel Lux na 90 sekund. Pěkně. Rip Lux za spam. Torka, jachta, jablko, jehla, jíkra, jojo, jehla, joystick, japonský dítě, vtf. Dobře. No dobře, dejme tomu. V pořádku. A
šampaňské, Šelina mi přejela. Dobře, ok. Co si koupit za 1000 korun? Šprcky, šipky, vela. Kamo, jaký, co zase, co to zase je? Co tam dělá to vela pořád? Jaký šipky, vela? Šípky? Jo, šípky, vela, jo, takhle, jakože hodně.